Tak dobré dopoledne, dámy a pánové, jenom poprosím o zpětnou vazbu, že je slyšet a vidět. Ano, je vidět i slyšet, děkujeme. Děkuju moc. Já budu pokračovat, navážu na prezentaci paní ředitelky Bylinové a budu se snažit představit jednotlivé dotační podmínky pro druhý pilíř, pro environmentální opatření. Představím je postupně, to znamená agroenvironmentální klimatická opatření, ekologické zemědělství, dobré životní podmínky zvířat. Od roku 2023 nově zavedená podpora na zvýšení obrany schopnosti chovu prasat vakcinací, oblasti s přírodním znevýhodněním ANC oblasti, oblasti Natura 2000 na zemědělské půdě, opět nové opatření zakládání agrolesnických systémů a zalesňování zemědělské půdy. Představím také harmonogram pro podávání jednotné žádosti a zmíním i samozřejmě novely, nebo respektive ty novelizované znění, které plánujeme od roku 2023. V prezentaci jsem je se snažil prezentovat červeně, aby byly lépe vidět. Na začátku uvedu takový soubor jednotlivých nařízeních vlády, které řeší právě ty jednotlivé typy opatření. Nařízení vlády 61 ANC, 62 Natura 2000 na zemědělské půdě. Potom nařízení 63 zalesňování zemědělské půdy bude novelizováno, samozřejmě jenom drobná novela. Nařízení vlády 64, to je tedy nový typ opatření na vakcinaci prasat. Potom je zde nařízení vlády 70 na dobré životní podmínky zvířat, opět tedy v jednom novelizačním balíčku tyto takzvané zvířecí opatření. Poté novela nařízení vlády číslo 80, to jsou agroenvironmentálně klimatická opatření a ekologické zemědělství nařízení vlády 81. A to v sobě konzumuje i novelu nařízení vlády číslo 140 pro zakládání agrolesnických systémů. Pokud se podíváme na ten harmonogram, vidíte, že novely uvedl jsem účinnost od 1. března letošního roku. Nicméně v současné době jsme v tom legislativním procesu. Ne všechny novely jsou již předány na vládu, ale snažíme se nějakým stylem toto projednat. Takže možná je i odložení té účinnosti ne 1., ale 15. března letošního roku. Příjem jednotné žádosti by měl začít nejpozději 15. dubna a trvat do 15. května s tím, že je tam samozřejmě možnost podání toho pozdního podání jednotné žádosti s procentní sankcí. Zmíním ještě, že v rámci jednotné žádosti budou podávány i žádosti na péči o založené agrolesnické systémy a o zalesněnou plochu na ty, které byly založeny v roce 2023. Zmíním také institut takzvaného ohlášení vstupu do opatření. Je to právě u agrolesnictví a u zalesňování. Zde pro rok 2024 je to ohlášení do toho vstupu od 15. února do 15. května s tím, že v tomto ohlášení se uvádí pouze tedy výměra, kterou hodlá žadatel buď převést do zalesněné plochy nebo založit agrolesnický systém. Zmíním také žádosti o dotaci na založení agrolesnického systému a na zalesnění v roce 2024. Ta žádost o dotaci na založení je do 30. listopadu letošního roku. Víte, že v rámci programu rozvoje venkova, respektive nově strategického plánu druhého pilíře, jsou všechny sazby uváděny v eurech, to znamená, vždy je uváděn směnný kurz, který je platný pro daný rok, takže pro rok 2024, pro podání žádostí roku 2024, je kurz uveden jako 24,724 korun za euro. Tímto tedy kurzem budou vypláceny dotace z roku 2024. Nyní bych už přešel k stanovení nebo k definování těch podmínek u jednotlivých opatření. Začnu agroenvironmentálně klimatickým opatřením.
Zde máme zatravňování orné půdy, ošetřování extenzivních travních porostů, pěstování meziplodin, krajinotvorné sady, biopásy, ochrana čejky, druhé bohaté pokrytí orné půdy, tu oblast integrované produkce a nově od roku 2024 omezení používání pesticidů v ochranných pásmech vodních zdrojů na orné půdě. Zmíním teď ty jednotlivé typy opatření. Začnu obecně, standardně do agroenvironmentálně klimatických opatření se podává takzvaná žádost o zařazení, to je zařazení do toho pětiletého závazku s tím, že se podává současně s podáním jednotné žádosti, to znamená do 15. května. Jsou zde stanoveny minimální výměry pro zařazení pro ty jednotlivá podopatření, zmíním to dále na jednotlivých slajdech. A zmíním ještě obecné principy, je to možnost navýšení té zařazené plochy maximálně o 35%. Pokud je navyšováno více, tak je uzavírán nový pětiletý závazek. A zmíním také možnost pardonovaného snížení, to je do 25% z té zařazené výměry v tom prvním roce, pokud právě dochází k pozbytí právního důvodu užívání té plochy v LPISu. Podává se standardně každoročně žádost o dotaci, ta se podává současně nebo v té součástí té jednotné žádosti, to znamená do 15. května. Obecně žadatelé musí dodržovat podmíněnost, která je stanovena nařízením vlády 73, a také musí být dodrženy minimální požadavky pro použití hnojiv a pro přípravky na ochranu rostlin. Zmíním teď ty jednotlivé podopatření. Prvním je zatravňování orné půdy, tam nedochází k nějakým zásadním změnám, nicméně jsou zde vyjmenované tituly pro zatravnění, ať už je to zatravnění běžnou směsí, druhou je bohatou směsí nebo regionální směsí. Může to být na silně nebo mírně erozně ohrožených plochách, může to být na plochách, které jsou podél vodního útvaru. Nově jsou zde i plochy infiltrační, které jsou definovány v LPISu a samozřejmě zatravňování drah soustředěného odtoku, taky vrstva v LPISu. Na pravé straně vidíte výše sazeb pro ty jednotlivé tituly s tím, že pro zatravňování regionální směsí a regionální směsí u vodního útvaru je vyšší dotace při tom založení v tom prvním roce a následně nižší v tom druhém až pátém roce závazku. Zmíním obecně podmínky. Zařadit lze tedy plochu minimálně půl hektaru, na které je standardní orná půda, s tím, že v nějaké historii nesměl být tento díl půdního bloku evidován jako trvalý travní porost, a to sledujeme od 1. ledna roku 2015. Jsou zde základní podmínky, mezi které patří založení toho travního porostu do 31. května, a to buď čistosevem nebo do podsevu, a zajištění následné údržby, ať už je to sečí, po případě je možné přepasení v tom prvním roce závazku, ale až od 15. září. Termíny pro údržbu jsou 31.7. a 31. října. Platí zde zákaz aplikace hnojiv po založení toho travního porostu. V některých případech jsou vyžadovány i povinná souhlasná stanoviska orgánu ochrany přírody. Je to při zakládání s druhově bohatou směsí nebo regionální směsí, s tím, že zde jsme upravili to, že je potřeba tento souhlas mít do konce toho prvního kalendářního roku založení. Zmíním ještě určitou kombinovatelnost, to znamená, je možné, aby zatravnění bylo kombinováno s ekologickým zemědělstvím, nicméně dotace je poskytována po to období těch pěti let pouze na agroenvironmentálně klimatická opatření na zatravňování orné půdy. Přejdu nyní k ošetřování extenzivních travních porostů. Zde máme 12 titulů, je zde základní péče o extenzivní louky a pastviny, pak zde jsou mezofilní vlhkomilné louky, horské, suchomilné, obě dvě v těch variantách hnojených a nehnojených.
Jsou zde trvalé podmáčené a rašelinné louky, ochrana modrázků, ochrana chřástala, suché stepní trávníky a vřesoviště. Od roku 2023 je nový titul málo úživné pastviny, pak jsou zde druhové bohaté pastviny a opět tedy nový titul pouze v HKO Železné hory, takzvaná platba na výsledek. Zmíním ještě tu změnu, která se odehrála v roce 2023. Pokud je samozřejmě nějaká nadstavbová oblast, to znamená HKO Národní parky, oblast Natury 2000, jsou zde povinně vymezené tituly právě orgánem ochrany přírody. Pokud se jedná o volnou krajinu a jsou zde vymezeny tituly trvale podmáčené louky, ochrana modrázka, ochrana chřástala nebo suché stepní trávníky a vřesoviště, je povinnost si vlastně zvolit tento titul, není možné volit mezi obecnou péčí o extenzivní louky a pastviny. Zmíním obecně podmínky pro ošetřování extenzivních travních porostů. Minimálně se zařazují 2 hektary trvalého travního porostu. Zmíním ještě některé změny. Standardně byla povolena změna vždy z té hnojené varianty na nehnojenou, ať už jsou to mezofilní a vlhkomilné louky nebo horské suchomilné. Od roku 2024 je možné i u horské suchomilné louky, která je definovaná jako nehnojená, změnit na tu variantu hnojenou. Jsou zde také úpravy u základního managementu, ale to je při úpravě zvláště chráněných území nebo pro platbu na výsledek. To, co také upravujeme od roku 2024, je možnost po uplynutí toho 5letého závazku, pokud někdo hodlá v podstatě navýšit tu zařazenou výměru, nově by se zařazoval do 5letého závazku, aby mohl převymezit ty tituly v rámci dohody s orgánem ochrany přírody. Zmíním ještě kombinovatelnost. Ošetřování extenzivních travních porostů je kombinovatelné s ekologickým zemědělstvím, jsou proto stanoveny samostatné platby, ukážu je dále na slajdech a je možné také ošetřování extenzivních travních porostů kombinovat s nově založeným agrolesnickým systémem, s tím silvopastevním, s tím, že je zde povinnost, že to může být pouze na tom základním titulu. Zde vidíte jednotlivé sazby pro ty dané tituly s tím, že vidíte i hvězdičky, které jsou uvedeny u těch sazeb. Obecně jedna hvězdička je uvedena tam, kde ta plocha daná je s překryvem s nějakým legislativním omezením hnojení, buď je tam úplný zákaz nebo snížení, to znamená, dochází tam k úpravě té dotace. A vidíte také 2 hvězdičky u ochrany chřástala, tam v případě, že orgán ochrany přírody umožní přihnojení této části toho dílu půdního bloku, tak zde dochází k odpočtu 95 euro. Jak už jsem zmínil, pro ekologické zemědělství jsou ty tituly poníženy, nebo respektive ty sazby jsou poníženy, ukážu to dále potom na slajdech. Zmíním ještě základní podmínky pro ošetřování extenzivních travních porostů. Tou první podmínkou je zachování minimální a maximální intenzity chovu hospodářských zvířat s tím, že je zde kontrolní období od 1. června do 30. září. Intenzita se kontroluje jako každodenní a kontroluje se minimální intenzita v tom rozmezí 0,3 velké dobytčí jednotky na hektar trvalého travního porostu, který je evidován na žadatele v LPISu. Nicméně jsme od roku 2023 zavedli 2 možné výjimky, o které se v podstatě snižuje ta základna pro výpočet té minimální intenzity. A ta výjimka první se týká, že se nepočítají zařazené plochy pod trvale podmáčenými rašelinnými loukami, pod modrázkem a pod chřástalem, s tím, že druhá výjimka se týká ploch, které se nacházejí alespoň z 50% v oblastech první a druhé zóny HKO, maloplošných zvláště chráněných územích a v národních parcích. Tyto plochy tedy nevstupují do té minimální intenzity. V podstatě to znamená, že můžete mít o něco nižší intenzitu
než je 0,3. Je zde hlídána i maximální intenzita, ta je 1,5 velké dobytčí jednotky na hektar zemědělské půdy žadatele. Víte, že od roku 2023 je zrušena pro nové závazky intenzita 1,15. V podstatě od roku 2024 už se bude týkat všech žadatelů, protože těm, kterým končil v podstatě ten závazek podle nařízení vlády 75, budou přecházet do nových závazků podle nařízení 80. Zmíním ještě započítání koní. Zde je nutná deklarace chovu koní. Ta se podává elektronicky na Státní zemědělský intervenční fond a podává se nejpozději do 31. října. Také zmíním ještě novinku od roku 2023, a to je započítávání jelenovitých ve farmovém chovu, které jsou individuálně označeny. Tato povinnost platí od 1.6. roku 2023. Postupně se to zprocesovalo i do integrovaného zemědělského registru. To znamená, i teď by měly být už jelenovití v rámci evidence vidět v rámci zemědělského registru. Zmíním druhou podmínku, ta se týká nepokosených ploch. Ta je povinná na dílech půdních bloků nad 10 hektarů. Je to při provádění seče a je povinnost vynechat 3 až 15 % této plochy nepokosené. S tím, že je možné vynechat tuto nepokosenou plochu i na menších dílech půdních bloků, a toto je kompenzováno v platbě, standardně se v rámci jednotné žádosti uvádí, zda je ponechána nepokosená plocha. Zmíním, už jsem to tedy uvedl, že některým žadatelům končil závazek k 31.12.2023 a nově budou vstupovat do těch závazků pětiletých v roce 2024. Zde je nutné, aby bylo provedeno nové vymezení všech těch titulů. To znamená, je potřeba nějaká součinnost s orgánem ochrany přírody, ať už je to AOPK, nebo je to Národní park. Zmíním některé úpravy v rámci legislativy s tím, že jsme jenom formulačně upravili u horských suchomilných luk nehnojených, že pastva se nezapočítává do hnojiv v rámci tohoto titulu, a byl přidán nový titul pro horské suchomilné louky 36., který bude uveden i v rámci envirovrstvy. Zmíním teď další podopatření, to se týká pěstování meziplodin. Víte, že jsou zde dva tituly, jsou zde meziplodiny proti utužení půdy, s tím, že tyto plochy jsou vydefinovány v rámci LPISu a je tam daný příznak právě pro meziplodiny proti utužení půdy. Tyto meziplodiny mají sazbu 152 euro na hektar a pak zde jsou meziplodiny pro zlepšení struktury půdy se sazbou 154 euro na hektar. Zařazuje se minimální výměra půl hektaru standardní orné půdy s tím, že při tom zařazení se zařazuje skutečně výměra, ne konkrétní díly půdních bloků. Nejvýše lze zařadit 10 % výměry standardní orné půdy, která je evidována na žadatele. Následně v rámci žádosti o dotaci se uvádí právě ty konkrétní díly půdních bloků, na kterých je pěstována meziplodina, a musí dosahovat minimálně 75 % toho zařazení, toho celkového zařazení v rámci meziplodin. Zmíním některé podmínky. Je potřeba tedy založit porost meziplodiny od 20. června do 30. září a následně ho ponechat bez nějakých zásahů do 31. ledne toho následujícího kalendářního roku. Zakládá se směsí s tím, že máme definovány směsi pro meziplodiny proti utužení a pro zlepšení struktury půdy. Vidíte je v rámci slajdu. S tím, že z těch povinných druhů, které jsou uvedeny v přílohách, musí být zastoupeny alespoň z 50% dva ty druhy. A uvedu, že jsme upravili i ten minimální výsevek, to znamená, odstranili jsme minimální výsevek
který byl obecně pro meziplodiny jako celek, nicméně jsou stanoveny ty minimální výsevky pro jednotlivé ty dané plodiny. Následně je potřeba zapravit porost meziplodiny od 1. února do 30. dubna, samozřejmě s výjimkou, pokud je použita bezorevná technologie. Na plochu pěstovaných meziplodin nelze používat přípravky na ochranu rostlin, ani nelze aplikovat hnojiva. To samozřejmě má potom některé možnosti, jako započítat tyto plochy jako neprodukční plochy v rámci prvního pilíře. Zmíním ještě právě tu úpravu, která se týká minimálních výsevků. Jak už jsem zmínil, je potřeba, aby meziplodina, ta směs byla tvořena minimálně dvěmi plodinami, které jsou uvedeny na seznamu v rámci nařízení vlády. S tím, že uvedu některé příklady, jsou zde meziplodiny proti utužení půdy, může být směs, která je tvořena například čtyřmi plodinami, s tím, že musí být minimálně z 50% ve směsi, to znamená, můžou tam být ještě další plodiny. S tím, že máme dané maximální výsevky, například zde uvedu, pokud je zde bob 160 kg, peluška 80 kg, řetkev 10 kg nebo vikev 60 kg, to znamená maximální výsevky pro tu jednu danou plodinu. A ty jsou děleny poměrově, to znamená na ty čtyři plodiny, které jsou obsaženy v té směsi, to znamená, bude to vyděleno čtyřma u každé té plodiny, to znamená u bobu 40 kg, u pelušky 20 kg, u řetkev 2,5 kg a u vikve 15 kg. Podobný příklad je i právě uveden pro meziplodiny proti zlepšení struktury půdy. Zmíním ještě kombinovatelnost, kterou jsem zmínil krátce, to znamená, na těchto plochách není možné používat přípravky na ochranu rostlin ani hnojit, to znamená, je možné je započítat do takzvaných neprodukčních ploch. Pokud jsou započítány jako neprodukční plochy v rámci ZESu 8, dochází k odpočtu 50 euro na hektar a při souběhu s celofaremní ekoplatbou je odpočtet ještě 82 euro na hektar. Zmíním také kombinovatelnost. Kombinovatelnost je možná s založeným agrolesnickým systémem, s tím silvo-orebným. A nově od roku 2024 je uváděna kombinovatelnost s biopásy, s druhově bohatým pokrytím, s tím, že se poskytuje samozřejmě dotace na meziplodinu a neposkytuje se na tu část, kde je biopás nebo druhově bohaté pokrytí. Zároveň je možná i kombinovatelnost s integrovanou produkcí zeleniny, s tím, že to není na tom konkrétním daném dílu půdního bloku v jednom roce, ale v rámci toho závazku, to znamená, pokud tam není pěstována zelenina, tak tam může být poskytována ta cena meziplodinu. Přejdu nyní dále k podopatření krajinotvorné sady. Zařazuje se minimálně půl hektaru zemědělské půdy s druhem zemědělské kultury jiná trvalá kultura, kde je navíc evidován krajinotvorný sad s tím, že se nemusí jednat o 100% překrytí. V rámci podmínek je potřeba zajistit souvislý bylinný pokryv meziřadí a příkmenného pásu a následně provádět seč, s tím, že tuto povinnost je do 31.8., s tím, že není možné provádět mulčování toho bylinného pokryvu. Zavádíme zde upřesnění, že je možné samozřejmě likvidovat nedopasky prostřednictvím mulčování. V případě, že je prováděna pastva, je potřeba zajistit stromy proti poškození, a v případě té údržby toho meziřadí a příkmenného pásu je potřeba ponechat 15 až 30 % výměry, která je bez seče nebo bez pastvy a bude následně posečena v tom termínu od 1. října do 30. listopadu. Je nutné provést i minimálně jednou v rámci toho pětiletého závazku udržovací řez, a na plochu krajinotvorného sadu není možné uplatňovat přípravky na ochranu rostlin s tím, že je zde možná bodová aplikace v případě nově dosazovaných stromů
a to prostřednictvím herbicidů u těchto nově dosazovaných stromů. Sazba činí 116 euro na hektar v rámci krajinotvorného sadu. Nyní bych rád zmínil podopatření biopásy. To má od roku 2024 tři tituly. Jsou to krmné biopásy, nektarodárné biopásy a nově tedy kombinované biopásy s tím, že se zařazuje minimálně 2 hektary standardní orné půdy. Je to v souhrnu, to znamená, můžou to být 2 hektary krmného biopásu, nebo to může být 1 hektar krmného biopásu, 1 hektar nektarodárného biopásu, s tím, že je možné zařadit maximálně 50% výměry standardní orné půdy, která je vedená v evidenci LPIS na žadatele, s tím, že se zařazuje výměra a zařazuje se do jednotlivých titulů, to znamená, zařazuju výměru do krmného biopásu, do nektarodárného nebo do toho kombinovaného. V rámci žádosti o dotaci pak již uvádím ty konkrétní díly půdních bloků, na kterých jsou v daném roce pěstovány biopásy, s tím, že ta žádost o dotaci musí obsahovat minimálně 75% výměry z té výměry zařazené v tom daném titulu. Dotace je standardně vyplácena na hektar biopásu. Zmíním také kombinovatelnost. Kombinovatelnost je s druhově bohatým pokrytím orné půdy. Nově od roku 2024 je možné kombinovat i s meziplodinami a s novým typem podpory omezování pesticidů v OPVZ. Zmíním také kombinovatelnost s ekologickým zemědělstvím. Ta zde existuje na jednom díle půdního bloku, nicméně dotace je vyplácena na biopásy, ne na ekologické zemědělství. Zmíním obecně podmínky pro krmný biopás a pro nektarodárný biopás. V rámci krmného biopásu a nektarodárného biopásu se jedná o založení nejpozději do 15. června. Jsou zde dané minimální šíře od 6 metrů do 24 metrů a ta souvislá plocha je nejméně 50 metrů. Souvislá plocha v rámci daného dílu půdního bloku může být nejvýše 50% té výměry a jsou zde i omezení, že může být založen biopás nejméně 50 metrů od dálnice, silnice první nebo druhé třídy. Krmný biopás je jednoletý, to znamená, je potřeba ho ponechat na daném dílu půdního bloku bez zásahu zemědělskou nebo jinou technikou do 15. března toho následujícího kalendářního roku, zapravit do půdy a následně založit nový biopás. U nektarodárného biopásu ten je víceletý, 2- až 3-letý, s tím, že se uvádí datum založení v rámci jednotné žádosti. A opět tedy je ponechán, jak už jsem zmínil, 2 až 3 roky po sobě a následně zapraven do půdy od 16. března do 15. června. S tím, že u nektarodárného biopásu může probíhat údržba, respektive probíhá údržba sečí s odklizením biopasy od 1. června do 15. září. S tím, že doplňujeme i možnost dosevu u tohoto nektarodárného biopásu tou směsí, která je shodná při tom založení. Zmíním podmínky u kombinovaného biopásu. Zde opět tedy standardní podmínky pro založení, s tím, že opět tedy ta souhrnná plocha může činit maximálně 50% výměry toho dílu půdního bloku, omezení opět tedy 50 metrů od dálnice, silnice první, druhé třídy nebo od dalšího biopásu a na obecně plochy biopásu nelze aplikovat hnojiva a přípravky na ochranu rostlin. Kombinovaný biopás je složen z jednoletého biopásu, který má stejné složení jako krmný biopás. Ten má rozměry 6 až 24 metrů a zakládá se do 31. května s tím, že je potřeba ho zapravit do půdy od 16. března následujícího roku
a založit nový biopás. Na něj navazuje ten víceletý biopás, v podstatě pětiletý, jako je telotravní, s tím, že tento má šíři 18 až 24 metrů. Je opět potřeba ho založit do 31. května. A to, co upravujeme pro ty nové zakládané kombinované biopásy od roku 2024, je upřesnění složení směsi osiv. Uvedu to dále na slajdu, kdy jsou dané minimální počty druhů v té směsi pro ten jetelotravní pás. Ten jetelotravní pás zůstává na ploše po dobu celého závazku, po dobu 5 let. Následně je potřeba ho zapravit do půdy do 30. dubna potom skončení toho 5letého období. Opět je tedy možný dosev tohoto jetelotravního pásu s tou směsí, která byla shodná při tom založení. Zmíním ještě úpravy nebo zpřesnění, které se týkají neprodukčních ploch. Pokud jsou biopásy využity jako neprodukční plocha v rámci ZESU 8 nebo v rámci ekoplatby, žadatel je deklaruje v rámci předtiskové žádosti, v rámci té deklarace neprodukčních ploch, tam uvede právě typy biopásů, zda jsou pro ZES 8 nebo pro ekoplatbu a následně probíhají tedy, nebo budou probíhat odpočty pro ten překryv mezi neprodukční plochou a biopásem. Zmíním směsi, které se týkají krmných biopásů. Vidíte, že jsou zde povinné zastoupení jarních obilovin nebo prosa, kapusty a tak dále. A některé volitelné druhy. Zmíním ještě právě ty odpočty v případě, že je biopás deklarován jako neprodukční plocha v rámci ZESU 8. Dochází k tomu vysokému odpočtu 460 euro na hektar. Pokud je to nadstavbové procento už v rámci ekoplatby, bude docházet k odpočtu 350 euro na hektar. A pokud ten biopás půjde nad rámec nebo nebude deklarován jako neprodukční plocha, je vyplácena plná dotace. V případě souběhu s celofaremní ekoplatbou je dotace snížena 81 euro na hektar. V rámci nektarodárných biopásů je tedy opět definovaná směs, buď jsou to jeteloviny, pak jsou to plodiny jako je hořčice, svazenka, jako je slunečnice a další byliny typu kmín, mrkev, divizna a tak dále. Opět v případě té kombinace s neprodukčníma plochama při kombinaci s ZESem 8 je ten vysoký odpočet 460 euro na hektar. V případě toho nadstavbového odpočtu na ekoplatbu je to 416 euro na hektar a v případě souběhu s celofaremní ekoplatbou je to 29 euro na hektar. V rámci kombinovaného biopásu zde zmíním směs pro ten krmný, ta je stejný, to pro ten jednoletý, tam je stejné shodné složení s titulem krmný biopás a pro ten jetelotravní zde zavádíme nově povinnost 4 druhů v rámci bobovitých, 3 druhů v rámci lipnicovitých a 4 druhy v rámci ostatních dvouletých nebo víceletých dvouděložných bylin. Opět tedy při určité kombinace s neprodukčními plochami v rámci ZESu je ten vysoký odpočet 460 euro na hektar, v rámci toho nadstavbového procenta ekoplatby 401 euro na hektar a při souběhu s celofaremní ekoplatbou 43 euro na hektar. Nyní přejdu k podopatření ochrana čejky. Je možné zařadit minimálně půl hektaru standardní orné půdy. Nicméně zde musí být vymezeno hnízdiště v rámci LPISu. S tím, že jsou zde dané podmínky, tak aby plocha byla zabezpečena proti přejezdům, ať už zemědělské techniky nebo nějaké jiné techniky. S tím, že toto zabezpečení musí jít od 15. dubna do 15. června v tom prvním roce závazku. V těch dalších letech toho závazku už je to od 1. ledna do 15. června.
je potřeba následně založit porost, který je definován směsí. Ta směs je buď varianta krmná nebo varianta pro opylovače a je potřeba založit tedy touto směsí od 16. června do 15. 7. Následně ponechat ten porost bez zásahu techniky do 31. 10. a následně zapravit ten porost od 1. listopadu do konce roku. Na plochu té oseté plodiny není možné aplikovat hnojiva a přípravky na ochranu rostlin. Sazba činí 630 euro na hektar. Opět zmíním tu kombinaci s neprodukčními plochami. Pokud je neprodukce vázána na ZES 8, je zde vysoký odpočet 460 euro na hektar. V případě té nadstavby s ekoplatbou je to 438 euro na hektar a v případě kombinace s celofaremní ekoplatbou je zde odpočet 71 euro na hektar. V rámci kombinace s ekologickým zemědělstvím je zde možná tedy kombinace, nicméně dotace vyplácená pouze na ochranu čejky chocholaté. Zmíním další typ podopatření, který je zaváděn nově od roku 2023. Jedná se o druhové bohaté pokrytí orné půdy. Zařazuje se minimálně 2 hektary standardní orné půdy s tím, že je maximum omezeno na 25% z té celkové standardní orné půdy žadatele. V rámci žádosti o dotace je možné zařadit, respektive žádat o dotaci na 50% rozlohy daného dílu půdního bloku a minimálně se musí žádat o dotaci na 75% výměry, která je zařazená do druhově bohatého pokrytí orné půdy. V rámci podmínek je potřeba založit porost do 31. května. Upravili jsme tu podmínku, nebo jsme odstranili podmínku, že od druhého roku je potřeba to provést do 30. dubna, to znamená, zůstává jeden termín založení do 31. května a odstranili jsme i ten minimální výsevek celé té směsi 8 kg na hektar, nicméně zůstaly ty minimální výsevky pro jednotlivé plodiny. Následně je možné po založení toho porostu provést mechanickou údržbu, ať už mulčováním nebo nějakým typem likvidace plevelu, a to nejpozději do 15.6. a potom následně ponechat ten porost bez zásahu do 14. září. Následně je potřeba provést mechanickou údržbu sečením nebo mulčováním, a to od 15. září do 31. 10. a následně zapravit ten porost od 1. listopadu do konce roku. Doplňujeme zde možnost s výjimkou, pokud se použije bezorebná technologie, tak není potřeba tedy zapravovat ten porost do půdy. Opět na tuto plochu jsou vyloučená hnojiva a je zákaz aplikace přípravků na ochranu rostlin. Zmíním ty osevní směsi pro druhé bohaté pokrytí orné půdy. Jsou to buď leguminózy, lipnicovité, nebo dvě plodiny, další jako je hořčice, jako je kopr, koriandr a tak dále. Sazba je stanovena ve výši 417 euro na hektar. Opět tedy při určité kombinace s neprodukční plochou v rámci ZES 8 je zde odpočet ve výši 230 euro na hektar a při tom dodatečném procentu v rámci ekopadby je to 175 euro na hektar. V případě souběhu s celofaremní ekopadbou je platba snížena 81 euro na hektar. Uvádím ještě kombinovatelnost. Kombinace je možná na jednom díle půdního bloku s biopásy, nově od roku 2024 také s meziplodinami, s integrovanou produkcí zeleniny a nově s právě snižováním pesticidů na ochranném pásmu vodních zdrojů. S tím, že je možná kombinace i s ekologickým zemědělstvím, nicméně opět tedy dotace je poskytována pouze na druhově bohaté pokrytí orné půdy. Nyní přejdu k tomu balíku integrované produkce. Obecně začnu integrovanou produkcí ovoce.
zařazuje se 5 hektarů ovocného sadu jako minimální výměra, která je evidovaná v evidenci ovocných sadů. S tím, že jsou zde základní podmínky, tou první podmínkou je, že musí být v prvním roce toho závazku proveden odběr vzorků půdy a následně rozbor na sledování těžkých kovů. Je to i v případě, že se zařazuje nový díl půdního bloku, tak je potřeba provést právě tento rozbor a vyhodnocení. Je potřeba zaslat tyto rozbory nejpozději do 31. ledna na Státní zemědělský intervenční fond. Dále za dobu toho pětiletého závazku je povinnost minimálně dvakrát provést odběry a rozbory ovoce na právě těžké kovy, s tím, že se v jednotné žádosti uvádí, jestli je prováděn ten odběr a rozbor v tom daném kalendářním roce. Nově od roku 2023 je stanovena každoroční povinnost provedení odběru a následně rozboru ovoce za účelem zjištění limitu obsahu reziduí pesticidů. Zde jsou dva limity, pro jádroviny je to 30% toho maximálního limitu obsahu reziduí a pro peckoviny a bobuloviny je to 50% tohoto limitu. S tím, že ty přesné látky jsou stanoveny v nařízení vlády a na i webových stránkách Ministerstva zemědělství je určité doporučení pro laboratoře, které zvolit, tak, aby byly ty protokoly vyhovující právě pro Státní zemědělský intervenční fond. Sazba v rámci integrované produkce ovoce činí 460 euro na hektar. V případě kombinace s celofaremní ekopadbou je snížena dotace o 18 euro na hektar. Od roku 2023 je doplněn i nový podporovaný druh, a to je kanadská borůvka. Zmíním některé změny od roku 2024. Je to změna termínu pro prosvětlení ovocných keřů od 1. dubna do 15. srpna a také upřesnění, že není potřeba vést informace k konkrétnímu dílu půdního bloku, pokud ta souhrnná výměra v rámci integrované produkce ovoce je do 5 hektarů. Doplněna je taky osoba, která může provádět odběr a rozbor právě na těžké kovy. Může to být osoba, která je pověřena úzusem právě podle zákona o hnojivech. Upravili jsme nebo zpřesnili jsme také vyhodnocení meteorologických sledování a sledování škůdců, a to tak, že v podstatě ta změna odpovídá tomu poslednímu provedenému záznamu, jinak se bere za to, že tam nedošlo k té změně a bere se ten poslední vyhodnocený stav těch údajů. Nyní přejdu k integrované produkci révy vinné. Zde máme dva tituly. Je to základní titul ve výši 334 euro na hektar a nadstavbový titul v rámci sazby 672 euro na hektar. S tím, že pokud je zde souběh s celofaremní ekopadbou, je zde odpočet 20 euro na hektar. Od roku 2023 jsou nově zaváděny tzv. Doplňkové platby. Je to doplňková platba za zelené hnojení ve výši 248 euro na hektar a za vyloučení úplného zákazu aplikace herbicidů 110 euro na hektar. Minimální stupní výměra pro zařazení je půl hektaru vinice a zmíním některé nové podmínky, které platí od roku 2023. Je to od druhého roku trvání závazku odstranit a zlikvidovat odumřelé keře révy vinné, s tím, že je potřeba toto provést do 15. května toho následujícího kalendářního roku. Další, ta nová podmínka od roku 2023 je, že se nesmí aplikovat herbicidy v meziřadí ani v manipulačním prostoru. Je zde určitá výjimka, a to je při ošetření duálních hostitelů stolburu. Zároveň je zde také podmínka založení nejpozději ve druhém roce trvání závazku každého druhého meziřadí ozeleněnou směsí. Je zde minimální výsevek 20 kg
na hektar vinice, s tím, že vidíte i složení té směsi minimálně 5 druhů bobovitých, 2 druhů lipnicovitých a dvouděložné ostatní 3 druhy. Zmíním některé společné podmínky pro integrovanou produkci révivine. Obecně jsou vyjmenované účinné látky, které nelze aplikovat ve vinicích, a dále je potřeba hlídat si roční dávku 3 kg mědi, která je obsažena jak tedy v přípravcích na ochranu rostlin, nebo v hnojivech, v kalech nebo v odpadních vodách. Další společná podmínka se týká ochrany proti roztočům, kde je potřeba výhradně používat metodu introdukce roztoče Tyflodromus pyry. A toto se tedy nestahuje, nebo některé ty podmínky se nestahují na vinice mladší 3 let. Je to z toho důvodu, že většina těch podmínek se týká právě ošetření hroznů a předpokládáme, že u vinic do 3 let neprobíhá ta intenzivní produkce. Zároveň je potřeba provedení prosvětlení keřů od 1. června do 30. září a také zajistit mechanickou údržbu meziřadí a manipulačního prostoru do 15. srpna. Zároveň je zde podmínka každoročního povinného školení a to v termínu do 31. srpna. Zmíním zde, že v rámci těch povinných školení jsou započítána i školení, která jsou uskutečňována před podáním jednotné žádosti. Zmíním teď podmínky pro ty jednotlivé tituly. Začnu základní ochranou vinic. Jsou zde omezení pro přípravky na ochranu rostlin proti plísni révové na 30 aplikací za ten pětiletý závazek a maximálně 8 aplikací každoročně a také omezení na přípravky na ochranu rostlin proti padlí révovému na 30 aplikací za ten pětiletý závazek a maximálně 8 aplikací ročně. Jsou zde omezení proti obaleči jednopásemu nebo mramorovanému s tím, že je zde povinnost použít buď přípravky na bázi Bacillus thuringiensis a nebo některé další přípravky, jako je spinosad a nebo feromonové matení obalečů, s tím, že opět tedy toto není vyžadováno u těch vinic mladších 3 let. Je zde povinnost aplikace minimálně jednoho přípravku ekologického právě proti plísni a proti padlí révovému. V případě aplikace herbicidů v příkmeném pásu je toto omezeno na maximálně 3 aplikace v rámci roku a v rámci celého toho pětiletého období maximálně 12 aplikací herbicidů. V rámci té nadstavové ochrany je snížena ochrana proti plísni révovému na 20 aplikací a 6 aplikací v rámci daného roku a proti padlí révovému na 20 aplikací v rámci pětiletého závazku a 6 aplikací maximálně v rámci daného kalendářního roku. Proti obaleči jednopásému nebo mramorovanému je možné použít tedy pouze Bacillus thuringiensis nebo feromonové matení obalečů. Jsou zde povinnosti na aplikaci minimálně 2 přípravků ekologických proti plísni révové a proti padlí. V případě, že je prováděno ošetření proti šedé hnilobě, je potřeba použít minimálně 2 aplikace ekologickými přípravky. Opět je zde omezení tedy na herbicidy v příkmenném pásu a to maximálně na 3 aplikace v daném roce a 12 aplikací v rámci pětiletého závazku. Zmíním ještě ty 2 doplňkové podmínky. Je možné si zvolit jednu podmínku, obě podmínky, nebo si nezvolit žádnou, záleží na žadateli. Jsou to skutečně doplňkové podmínky k tomu základnímu nebo k té nadstavové variantě. První podmínka se týká založení neozeleněného meziřadí, opět tedy vybranými druhy lipnicovitých, bobovitých či jiných dvouděložných rostlin, s tím, že je potřeba tento porost tam ponechat do 31. března toho následujícího kalendářního roku.
A druhá podmínka se týká úplného vyloučení aplikace herbicidů v příkmenném pásu vinice. Nyní přejdu k integrované produkci zeleniny, víceletých produkčních plodin, brambor a jahodníku. Standardně je zařazováno 0,5 hektaru standardní orné půdy nebo pro víceleté produkční plodiny právě s kulturou P. Opět to minimální zařazení může být jako součet, to znamená 0,5 hektaru, to znamená 0,25 standardní orné půdy, 0,25 té kultury P, s tím, že se zařazuje do podopatření integrovaná produkce zeleniny, víceletých produkčních plodin, brambor a jahodníku a následně v rámci podání žádosti o dataci v každém roce se to zpřesňuje, zda je žádost podávána na titul integrovaná produkce zeleniny, víceletých produkčních plodin nebo integrovaná produkce jahodníku nebo brambor. Zmíním, že existuje určitá kombinovatelnost na jednom díle půdního bloku, to znamená, můžu uplatnit zeleninu, pěstovat brambory, jahodník nebo nějakou nepodporovanou plodinu na jednom díle půdního bloku. V případě kombinací zde mohou být části s agrolesnickým systémem, s tím silovo-orebným, to znamená, který je zakládán na orné půdě, a nově od roku 2024 jsou definovány možné kombinace s biopásy, s druhově bohatým pokrytím orné půdy, s novým typem podpory s OPVZ, ale tam je to tak, že buď je poskytována dotace na integrovanou produkci zeleniny nebo brambor, nebo na OPVZ. Zmíním teď ty jednotlivé podmínky pro jednotlivé tituly. Nejprve začnu společnými podmínkami. Opět tedy je potřeba zajistit odběr vzorku půdy a následný rozbor na těžké kovy na všech dílech půdních bloků, i pokud dochází ke změně zařazení, to znamená, je potřeba to udělat i nově pro ty, které se nově zařazují třeba nějakou změnou nebo přidáním. Je potřeba tyto rozbory zaslat na Státní zemědělský intervenční fond do 31. ledna následujícího kalendářního roku. Jak už jsem zmínil, je rozšířena ta osoba, která může provádět právě tyto odběry, a to i na osobu pověřenou ÚZUSem podle zákona o hnojivech. Zároveň je povinnost provedení odběru a rozboru druhu zeleniny na těžké kovy, a to dvakrát za ten závazek v rámci toho pětiletého období, s tím, že upravujeme od roku 2024, že ten rozbor toho vzorku je prováděn z libovolného podporovaného druhu zeleniny. V rámci jednotné žádosti se deklaruje právě, zda je prováděn ten odběr a rozbor v tom daném kalendářním roce. Jsou opět definovány tedy přípravky na ochranu rostlin, respektive účinné látky, které nelze vůbec aplikovat, a je potřeba vést tedy informace i k dílu půdního bloku, s tím, že upravujeme tu možnost pro sledování a vedení záznamů. Standardně je to od 1. března do 30. září, nicméně od roku 2024 upravujeme i to, že je možné to provést od data prvního výsevu nebo výsedby do data zahájení sklizně posledního podporovaného druhu. To znamená, je možné začít v podstatě, pokud je první výsadba nebo výsev po 1. březnu, je možné začít později. Také upravujeme i vyhodnocení meteorologických sledování a sledování škůdců, že tady to vyhodnocení odpovídá poslednímu provedenému záznamu, kdy proběhla nějaká změna. Opět je zde povinnost absolvování povinného školení do 31. srpna, s tím, že v rámci integrované produkce zeleniny, brambor, jahodníku je toto prováděno buď Zelinářskou unií Čech a Moravy, a nebo Bramborářským svazem, s tím, že na jejich stránkách probíhá přihlašování. Opět zmíním tedy, že je možné
absolvovat toto povinné školení před podáním i jednotné žádosti. Nyní se posunu k podmínkám těch jednotlivých titulů. V rámci integrované produkce zeleniny je zde povinnost tedy pěstovat některý z podporovaných druhů zeleniny. Byl aktualizován i číselník plodin pro jednotnou žádost, s tím, že je potřeba tedy zajistit výsev nebo výsadba v minimálním objemu, který je definován v rámci nařízení vlády, a samozřejmě to osivo musí být podle zákona o oběhu osiva a sadby. Je zde povinnost provádět odběry půdy a následně rozbor na obsah minerálního dusíku a následně ho započítat do těch limitů hnojení v rámci nitrátové směrnice. S tím, že je potřeba od doby zahájení sklizně každoročně provést odběr jednoho vzorku z libovaného pěstovaného druhu zeleniny na rozbor maximálního limitu obsahu reziduí pesticidů, s tím, že je zde potřeba, teda, jak už jsem zmínil, dodržet některé pravidla pro ty protokoly, proto i uvádíme na stránkách Ministerstva zemědělství některé doporučené laboratoře. Je zde i definována aktivita pro odplevelení v rámci meziřadí, a to pouze mechanicky, a poté je zde i upravena v podstatě minimální aplikace herbicidů v rámci té dané plochy. Pokud se podíváme na integrovanou produkci víceletých produkčních plodin, od roku 2023 v rámci nařízení vlády 307 je definovaná plocha P s víceletými produkčními plodinami, s tím, že se tedy jedná o reveň, křen selský víceletý a o chřest. To, co jsme upravili pro rok 2024, odstranění toho slovíčka, že se pěstuje pouze podporovaný druh, a to je z toho důvodu, že na té dané ploše se může vyskytovat i některá plocha, která není způsobilá, to znamená, aby tam nebyl problém v rámci celého dílu půdního bloku. Opět je tedy zde potřeba zajistit výsadbu v minimálním objemu a rozbor před výsadbou na minerální dusík a následně hnojení právě na základě tedy limitů, které jsou dané nitrátovou směrnicí. Je zde povinnost každoročního odběru z podporovaného druhu na maximální limit obsahu reziduí pesticidů. Je zde potřeba aplikovat před výsadbou tuhá statková hnojiva a je zde omezená aplikace na dvě aplikace herbicidů v daném kalendářním roce. Zmíním ještě některé podmínky pro integrovanou produkci jahodníku, opět tedy výsadba v minimálním objemu 20 000 jedinců, s tím, že je zde upřesněn tedy postup pro odběr obsahu minerálního dusíku na ten profil 30 cm, s tím, že opět je tedy umožněno, aby to bylo prováděno osobou, která je pověřena úzusem podle zákona o hnojivech. Je zde i upřesněn ten postup započítání hnojiv podle právě nitrátové směrnice. V rámci jahodníku opět tedy každoročně zajistit odběr jahod na maximální limit obsah reziduí pesticidů a některé omezení v údržbě, to znamená dvakrát ročně provedení plečkování porostu, zajištění údržby porostu sečením nebo mulčováním, s tím, že je potřeba, aby nebyl překročen limit 4 aplikací herbicidů a 3 aplikací insekticidů. Zmíním také podmínky pro integrovanou produkci konzumních brambor, s tím, že tato podpora je nově od roku 2023, je zde minimální výsadba brambor se v minimálním objemu v rámci certifikované té sadby, s tím, že se opět provádí tedy před výsadbou
rozbor půdy na obsah minerálního dusíku. Je zde upřesněn tedy postup, že musí být prováděn tento odběr z profilu minimálně 30 cm a upřesněn postup pro zápočet tohoto minerálního dusíku pro ten maximální limit hnojiva v rámci nitrátové směrnice. Opět je tedy povinnost provést každoroční odběr brambor na maximální limit obsahu reziduí pesticidů a jsou zde některá omezení přípravku na ochranu rostlin na 3 aplikace za to 5leté období proti mandelince bramborové, 30 aplikací v rámci 5letého období na plíseň bramborovou a jsou zde i omezení proti desikaci, to znamená 50% dílu půdního bloku musí být uplatňováno nějakou alternativní metodou s vyloučení desikantů. Ještě zmíním jednu věc a ta se týká právě mandelinky bramborové v rámci sledování těch škůdců je zde umožněna od roku 2024 vizuální kontrola porostů právě na zjišťování těch ohnisek mandelinky bramborové. Zmíním také nový typ podpory a to je podpora, která je od roku 2024 právě ve vodárenských nádržích Římov, Švihov, Vrchlice a Opatovice. Je to podopatření, které se týká omezení používání pesticidů v OPVZ na orné půdě. Je to právě na tyto 4 vodárenské nádrže, které jsou definované, nebo ta výměra, která je možná jí zařadit, je definovaná v rámci LPISu. Ukážu to i dále, kde to lze najít. S tím, že sazba je stanovena jako 151 euro na hektar standardní orné půdy. Pokud je zde nějaký souběh s celofaremní ekoplatbou, je zde dotace snížena o 11 euro. Zařadit lze minimálně 1 hektar standardní orné půdy právě s tím předdefinovaným územím, s tou vrstvou, která je v LPISu. Nelze zařadit díl půdního bloku, který je evidován v režimu ekologického zemědělství nebo v rámci přechodu na ekologické zemědělství. Zmíním také kombinovatelnost. Je zde možná kombinovatelnost s biopásy, s druhově bohatým pokrytím orné půdy, nicméně ta dotace je vždy poskytovaná na část toho dílu půdního bloku, kde není biopás, kde není to druhové bohaté pokrytí orné půdy. Je zde možné také kombinace s integrovanou produkcí zeleniny, ale ne v rámci daného roku. Zmíním některé základní podmínky a také dole vidíte ukázku, kde lze najít tu vhodnost právě pro omezení používání pesticidů ve vodárenských nádržích. Vidíte to pod tu v rámci LPISu ke konkrétnímu dílu půdního bloku, to vidíte u té záložky podrobné, kde je informace AECO 2023 info. Tam vidíte právě tu vhodnost a vidíte i, jestli se to týká té vodárenské nádrže Švihov, Římov a tak dále. Tady je to pro ukázku z vodárenské nádrže Švihov a vidíte tam i ten překryv, který je 100%, to znamená, tato plocha by byla vhodná pro zařazení. Obecně zmíním některé podmínky, ty jsou definované zvlášť pro jednotlivé vodárenské nádrže, nicméně některé společné podmínky se týkají povinnosti vést záznamy o použití právě přípravku na ochranu rostlin, zaznamenání vedení elektronicky a odeslání do 2 kalendářních dnů do toho úložiště v rámci ÚZUSu s tím, že v prvním roce toho závazku platí tato povinnost od 1. června, to znamená po podání jednotné žádosti. Jsou zde také vyjmenované některé účinné látky, které jsou zcela zakázány právě ve vodárenských nádržích v rámci těch jednotlivých titulech a pak jsou zde jednotlivé účinné látky, které mají buď omezené použití nebo omezené jednou za 2 roky a tak dále. To je specifikováno pro každý ten titul zvlášť, to znamená pro každou tu vodárenskou nádrž.
Zmíním obecně úpravy sankčního systému v rámci agroenvironmentálně klimatických opatření nařízení vlády 80 od roku 2024. Obecně s přidáním nového podopatření právě v OPVZ jsme přidali i sankce, to je standardní postup. Dále je doplněna sankce v případě porušení u dosevu, jak už jsem zmínil, nektarodárných nebo kombinovaných biopásů a je upravena nebo snížena ta výše té dotace při porušení podmínky maximální souhrnné plochy u druhově bohatého pokrytí na díle půdního bloku. V rámci integrované produkce ovoce a integrované produkce zeleniny, jahod a brambor byla snížena obecně ta sankce za porušení pro těžké kovy. Zmíním nyní nejčastější chyby v rámci agroenvironmentálně klimatických opatření. Obecně, jak víte, změny v rámci LPIS jsou propisovány až druhý den, to znamená, je potřeba je provádět v dostatečném časovém předstihu před podáním jednotné žádosti nebo před podáním změny zařazení nebo žádosti o zařazení. Dále je potřeba v některých případech si pohlídat zemědělskou kulturu, že je sledována skutečně po celé to období, to znamená až do 31. prosince toho dotačního roku. Někdy to může být do konce března například u biopásů nebo do konce ledna u meziplodin. Je potřeba u některých typů opatření převést zemědělskou kulturu. Je to u zatravňování orné půdy. V rámci prvního roku je potřeba z standardní orné půdy z R převést na G nebo na T. V rámci intenzity je skutečně potřeba pohlídat si intenzitu v rámci každodenního sledování od 1. června do 30. září a hlídat si tu minimální intenzitu i tu maximální 1,5 velké dobyče jednotky na hektar zemědělské půdy. Samozřejmě zmíním i deklaraci chovu koní. Pokud hodláte započítat koně do intenzity, je potřeba vyplnit ty formuláře a odeslat na Státní zemědělský intervenční fond v těch dvou krocích v termínu do 31.10. Tak nyní se přesunu k opatření ekologické zemědělství s tím, že je standardně podávána žádost o zařazení. Ta se podává společně s jednotnou žádostí do 15. května na období 5 let. Víte, že teď k 31.12.2023 skončily ty dobíhající závazky podle nařízení vlády 76. To znamená, všichni žadatelé od roku 2024 budou muset mít ten nový závazek na to pětileté období právě podle nařízení vlády 81. Minimální vstupní výměra pro zařazení je 0,5 hektaru. Musí být definována plocha toho díle půdního boku v LPISu jako ekologické zemědělství nebo jako přechodné období. Obecně platí ty principy navyšování do 35% a snižování v případě pozbytí právního důvodu užívání o 25%. V rámci ekologického zemědělství se zařazují celé díly půdních bloků bez rozlišení kultury a následně až v žádosti o dotaci se stanoví jednotlivé podporované kultury, to znamená trvalý travní porost, standardní orná půda, travní porost, ovocný sad, vinice nebo chmelnice. Upozorním jenom na to, že při podávání jednotné žádosti je potřeba skutečně zkontrolovat, že máte zařazenou plochu a zároveň máte i deklarovanou v rámci žádosti o dotaci. To znamená, aby skutečně sedělo to, co je zařazeno a to, co je v žádosti o dotaci. A obecně je potřeba dodržovat pravidla podmíněnosti podle nařízení vlády 73 a je potřeba dodržovat minimální požadavky na použití hnojiv a přípravku na ochranu rostlin, které jsou vůči půdním blokům vedené na žadatele v LPISu.
Je potřeba hospodařit i v souladu se zákonem o ekologickém zemědělství a nově od roku 2023 je povinnost absolvovat povinné školení jednou za ten pětiletý závazek. To znamená, není to každý rok, ale skutečně jednou v tom pětiletém období. Dále je povolen takzvaný souběh konvenčního a ekologického zemědělství s tím, že jsou zde jasná pravidla podle evropského předpisu, podle nařízení 848 a musí se skutečně jednat o oddělenou produkční jednotku. Zmíním teď ty podporované kultury. Je to trvalý travní porost, je to orná půda, na které jsou tituly pěstování zeleniny, speciálních bylin jahodníku, pěstování víceletých pícnin, pěstování trav na semeno a pěstování ostatních plodin. Dále je to pěstování travního porostu na orné půdě, to znamená kultura G. A v rámci trvalých kultur je to intenzivní sad, ostatní sad, vinice a chmelnice. Zmíním teď postupně podmínky pro ty jednotlivé kultury. Začnu trvalým travním porostem. Vidíte zde výše sazeb. V rámci přechodného období je to 106 euro na hektar. V rámci ekologické produkce už je to 100 euro na hektar. A opět tedy, pokud na jednom konkrétním dílu půdního bloku dochází k překryvu s nějakým předpisem, který zakazuje nebo omezuje hnojení, tak je zde odpočet ve výši 34 euro na hektar, aby nedocházelo k dvojímu financování. Je zde nastavena kombinovatelnost. Kombinovatelnost je vůči zatravnění orné půdy s tím, že dotace je poskytována pouze na AECO zatravňování orné půdy. Je zde kombinace s ošetřováním extenzivních travních porostů. Zde vidíte níže tabulku, která právě uvádí ty snížené dotace pro ekologické zemědělství, to znamená, je zde doskytována podpora plná na travní porost, to znamená 106 nebo 100 euro a plus k tomu ta dotace na ošetřování extenzivních travních porostů podle té tabulky níže. Je to z toho důvodu, ta dotace je snížena pro ekologické zemědělce z toho důvodu, že některé ty podmínky, ať už je to použití kompostu, ať už je to použití organických hnojiv, jsou dány z pozice toho ekologického zemědělství. Poslední možnost kombinace je s agrolesnickým systémem se silvopastevním, kde je poskytována dotace na ekologické zemědělství a zároveň i na agrolesnický systém. Zmíním další podmínku, která se týká trvalých travních porostů. Je to dodržení intenzity chovu hospodářských zvířat s tím, že podmínka je stanovena jako 0,3 velkých dobytčích jednotek na 1 hektar trvalého travního porostu. Je to opět tedy výměra, která je definovaná v rámci LPISu a je sledována každodenně v období od 1. června do 30. září. S tím, že se musí jednat o hospodářská zvířata evidovaná na ekologickém hospodářství. Platí zde dvě možné výjimky pro zápočet té základny výměry, z které se počítá 0,3. První ta výjimka se týká ploch, které jsou zařazeny v AECO trvalé podmáčené rašelinné louky, ochrana modrázku, ochrana chřástala, a nebo plochy, které se nacházejí z 50% v oblastech první, druhé zóny HKO, maloplošné, zvláště chráněné území, nebo v národních parcích. Dále je zde podmínka, která se týká údržby travního porostu, a to je buď sečením nebo pastvou. Zmíním ty limitní termíny do 31. července nebo 31. října, s tím, že pokud samozřejmě je žadatel zařazen do těch nadstavbových titulů a jako ošetřování extenzivních travních porostů, tak pro něj platí ty termíny agroenvironmentálně klimatických opatření. Zmíním také možnost nového započítání do intenzity, a to jsou jelenovatí, kteří jsou opět tedy evidovány individuálně ve farmovém chovu a musí být takto definovány, musí se jednat opět tedy o ekologické hospodářství. Zmíním také možnost mulčování,
Mulčovat travní porost je možné, nicméně po provedení těch dvou operací, s tím, že v některých oblastech je mulčování podmíněno souhlasem orgánů ochrany přírody, ať už jsou to zvláště chráněné území nebo národní parky nebo Natura 2000. Nyní se přesunu ke kultuře standardní orná půda. Jsou zde obecně jednotlivé tituly. Zmíním tedy pěstování zeleniny, speciálních bylin a jahodníků. Na pravé straně vidíte sazby, ty červené jsou od roku 2024, to znamená, došlo zde úpravou strategického plánu k navýšení sazeb, jak pro přechodné období, tak pro ekologickou produkci. S tím, že vidíte ty sazby v té horní části a zároveň vidíte i jednu tabulku níže, ta se týká případu, kdy není prokázána minimální úroveň produkce. S tím, že v rámci pěstování zeleniny, speciálních bylin, jahodníků je podpora směřována do vyjmenovaných druhů zeleniny a speciálních bylin, s tím, že je možnost pěstovat i konzumní brambory. Od roku 2024 byla zrušena povinnost pěstování 20% zlepšujících netržních plodin v rámci dotací, nicméně tato povinnost zůstává a bude upravena metodickým pokynem pro ekologické zemědělství. Od roku 2023 je nová povinnost prokázání minimální úrovně vlastní produkce. Je to prostřednictvím výnosů nebo evidence výnosů. Jsou zde stanoveny referenční hodnoty a tato možnost je dána dvěmi cestami. První možnost je přes úložiště Judech přes ÚZUS, s tím, že upravujeme od roku nebo pro rok 2024 a dále, že je tato povinnost stanovena do konce února, je to sladěno se zákonem o hnojivech, to znamená, bavíme se o konci února 2025. Je možnost jako druhá cesta tyto minimální výnosy podat přes portál farmáře a kopii záznamu o výnosu na Státní zemědělský intervenční fond. Zmíním na orné půdě kombinovatelnost, je zde z A jako tituly, z biopásy, s druhé bohatým pokrytím orné půdy, s čejkou, nicméně vždycky na tuto plochu je vypláceno pouze agroenvy opatření. Je zde také možnost kombinace s agrolesnickým systémem, s tím silvo-orebným na orné půdě. Dotace je poskytována na tu plochu, kde je pěstovaná plodina, ne kde je ten ochranný pás dřevin. Zmíním další tituly na orné půdě, a to je pěstování víceletých pícnin. Zde jsou definované druhy víceletých pícnin, a upravujeme i to, že je povinnost sklidit a odvést produkci do konce roku. Nicméně to, co zpřesňujeme, je, že na dílech půdních bloků, které jsou zařazeny v LPISu nebo definovány v LPISu jako silně nebo mírně erozně ohrožené, je povoleno mulčování těchto víceletých pícnin. S tím, že přepasení může proběhnout po sklizni víceletých pícnin. To, co upravujeme také, je v případě, že je víceletá pícnina uznaná jako množitelský porost, je možné obdržet vyšší dotaci jako na pěstování na orné půdě. Na pravé straně opět vidíte výše dotace, byly opět navýšeny pro rok 2024, a při neprokázání produkce je poskytována ta dotace nižší, kterou vidíte v té tabulce nakonec. Dále zde máme pěstování trav na semeno. Zde se jedná o monokulturu množitelských porostů trav s tím, že je vyloučena pastva na těchto porostech. A pak zde máme pěstování ostatních plodin. Zde není možné pěstovat vyjmenované druhy, jako je šťovík a jako jsou víceleté pícniny, s tím, že opět tedy byla zrušena ta podmínka 20% zlepšujících netržních plodin, ta není vyžadována od roku 2024.
Nicméně platí podmínka v rámci metodického pokynu pro ekologické zemědělství. Opět tedy platí i povinnost prokázání minimální úrovně vlastní produkce přes záznam o výnosech, a buď tedy se zasílá elektronicky přes to úložiště hnojení, přes JUDech na ÚZUS, anebo přes kopii záznamu o výnosech a přes portál farmáře na Státní zemědělský intervenční fond. Opět tedy je prodloužena ta lhůta do konce února na základě zákona o hnojivech, ale toto je tedy platné pro žádosti 2024, to znamená podávání těchto výkazů v roce 2025. Zmíním ještě některé informace právě k prokazování produkce na orné půdě. Pro rok 2023, ještě pro letošní rok, jsme doplnili ten seznam, nebo jsme ho upřesnili, a to o kukuřici na siláž, na jednoleté pícniny v zelené hmotě a na jednoleté pícniny v senáži. Pro rok 2024 upravujeme ještě minimální výnos pro ostropestřec a pro jitrocel, nicméně tyto dvě plodiny jsou pouze pro rok 2024, ty se nestahují na rok 2023. Zmíním ještě zemědělskou kulturu G, to znamená travní porost na orné půdě. Je zde poskytována dotace v rámci tedy standardní kultury G a platí zde údržba 31.7. a 31.10. Vidíte, že i zde došlo k úpravě té dotace, k navýšení pro rok 2024 a máme zde kombinovatelnost s zatravněním orné půdy, nicméně opět se tedy poskytuje dotace na AECO opatření a se silvo-orebným systémem, to znamená s tím, které je zakládaný na orné půdě nebo právě na kultuře G. Zmíním dále trvalé kultury, to znamená ovocný sad a vinice chmelnice. Vidíte, že jsou stanoveny výše dotace, zde se nic pro rok 2024 nezměnilo, pouze byla dodána doplňková platba pro vinice ve výši 248 euro na hektar. V rámci intenzivního sadu jsme upravili podmínku při prokazování vlastní produkce. Upravujeme to, že je potřeba prokázat toto z převládajícího ovocného druhu, ne tedy ze všech druhů, tak jako bylo stanoveno pro rok 2023. Snažíme se i tuto změnu promítnout právě zpětně i do roku 2023, aby jsme byli příznivější pro žadatele. V rámci ostatního sadu je prokazování minimálních výnosů z převládajícího pěstovaného druhu. Oba tyto výnosy se musí prokázat do 31. ledna na ZIF Státnímu zemědělskému intervenčního fondu, tedy na následující kalendářní rok. Jak už jsem zmínil, pro vinice byla doplněna doplňková platba. Ta je za založení porostu v neozeleněném meziřadí s tím, že je tento porost nutné založit do 31. října a nechat ho do následujícího roku do 31. března. Opět jsou tedy definovány jednotlivé druhy, lipnicovité, bobovité nebo jiné dvouděložné rostliny. Zmíním některé nejčastější chyby v ekologickém zemědělství. První tou chybou je nedodržení intenzity v rámci toho kontrolního období každý den od 1.6. do 30. září. Dále sledování toho, že skutečně hospodářství je v rámci režimu ekologického zemědělství a v rámci koní, že byla skutečně odeslána a deklarována ten formulář v rámci koní a odeslán do 31.10. V rámci prokazování produkce zatím je to první rok, to znamená sledujeme prokazování té úrovně, sledování výše a je potřeba sledovat i ty limity v rámci nařízení vlády.
Tou poslední částí je nahlašování zásahu vyšší moci a to je skutečně do 15 dnů, kdy tak mohlo být učiněno. Přejdu nyní dále k opatřením, které se týkají zvířat. Začnu opatřením dobré životní podmínky zvířat. Zde máme v podstatě 6 titulů, 3 se týkají dojnic, 3 se týkají sektoru prasat. V rámci dojnic zde máme zlepšení stajového prostředí v chovu dojeného skotu. Od roku 2023 rozšiřujeme i tu kategorii na telata dojeného skotu do 2 měsíců. A umožňujeme i vstup pro žadatele v ekologickém režimu. Dále zde máme zvětšení lehacího prostoru v chovu dojnic a zajištění přístupu do výběhu pro suchostojné krávy. V rámci sektoru prasat je zde zlepšení životních podmínek pro prasničky, pro prasnice a zvětšení plochy pro odstavená selata. Obecně platí podmínky chování minimálně 5 VD dojnic nebo 3 VD prasat a samozřejmě evidování hospodářských zvířat v rámci ústřední evidence. Průřezově musí být dodrženy podmínky podmíněnosti podle nařízení vlády 73 a nesmí docházet k týrání na celém, na všech hospodářství, které jsou v rámci žadatele, to znamená týrání nesmí být zaznamenáno nejen na těch deklarovaných hospodářství, ale skutečně na všech hospodářství, která jsou evidována žadatele. Máme zde dva typy období pro plnění podmínek. Je to období závazku, to je od 1. března do konce února pro rok 2024, to bude 28. února 2025. A retenční období začíná po podání žádosti, to znamená od 1. června, opět tedy do konce února toho následujícího kalendářního roku. Zmíním teď ty zásadní úpravy nebo podmínky pro jednotlivé tituly. V rámci zlepšení stájového prostředí, jak už jsem zmínil, byly doplněny teda telata do 2 měsíců věku a možnost pro chovatele v rámci režimu ekologického zemědělství s tím, že skutečně upozorním na to, že podmínky musí být plněny u všech dojnic a u všech telat, která jsou chována na tom daném uvedeném hospodářství do dotace. Jsou zde doplněny některé požadavky na uchování obalů s tím, že pro chemické obaly je možná likvidace nebo je potřeba skutečně uchovávat ty obaly pro biologické přípravky. Není potřeba uchovávat obaly od roku 2024. Jsou zde dvě základní podmínky. Ta podmínka jedna se týká dezinsekce, ať už chemickou nebo biologickou metodou. Druhá podmínka se týká zlepšení nastýlání, ať už je to slámou nebo separátem, který je alkalizován přípravkem s vápencem, tak aby pH té nastýlané podestýlky bylo v hodnotě minimálně 8,5. Upravili jsme také nebo jsme snížili tu sankci za nedodržení uchování obalů, ať už od chemických materiálů, nebo poté následně v podstatě pro tu likvidaci chemických materiálů, a to z 30% na 20%. Pokud se podíváme na zvětšení lehacího prostoru u dojnic, je to obecně zvýšení o 15% oproti národní legislativě, s tím, že musím zmínit, že vyhláška 208 umožňuje určitý možnost navýšení počtu zvířat pro stáje s automatickým dojícím systémem. Nicméně pokud je navýšen tento počet proti vyhlášce, není možné tyto stáje zahrnout do právě zvětšení lehacího prostoru chovu dojnic. V rámci zajištění přístupu pro krávy stojící na sucho je zde to minimální období, to znamená nejméně 30 dnů v tom období 60 dnů před otelením. A jsou zde dvě varianty, buď tedy je objekt, který má nepřetržitý přístup, který přímo přiléhá a může tedy být suchostojka vyhnána do tohoto prostoru, s tím, že je zde povinnost minimálního nastýlání.
a vedení evidence o pohybu, tedy pobytu suchostojných krav na tomto trvalém objektu. A nebo je druhá možnost, že nemá přímou návaznost, ale je do vzdálenosti 500 metrů a je každý den přeháděna v období od 1. června do 31. října. Pobyt musí být zajištěn minimálně 8 hodin na tomto venkovním výběhu. Nová podmínka od roku 2023 je, že v těch trvalých objektech musí být zajištěn přístup k drbadlům, a to minimálně jedno drbadlo na 50 kusů. Opět jsme snížili tedy tu míru toho porušení té sankce při nedodržení uchování obalů z 30 na 20 %. V rámci sektoru prasat je zde dotace pro prasničky. Obecně podmínka platí pro posunutí prvního zapuštění na 230 dnů, vedení evidence o zapouštění a zasílání hlášení v rámci integrovaného zemědělského registru. Pro prasnice je to zavedení v podstatě turnusového provozu a následného vyskladnění na dobu minimálně 24 hodin, s tím, že je povinnost provádět kontrolu spárku v rámci odstavu, v případě potřeby i jejich ošetření, zároveň i opět zasílání, tedy hlášení do ústřední evidence, respektive do integrovaného zemědělského registru. V rámci zvětšení plochy pro odstavená selata je to o 20 % vůči vyhlášce 208. Je zde potřeba opět tedy mít vydovány ty plochy, kde jsou odstavená selata, to znamená odstaveny ty jednotlivé prostory nebo ty kotce. Zároveň je potřeba odesílat hlášení opět do ústřední evidence, do integrovaného zemědělského registru. Novou podmínkou od roku 2023 je zajištění přístupu ke konopným provazům, minimálně jeden konopný provaz na 15 kusů selat. Zde vidíte jednotlivé přepočítávací koeficienty pro kategorie zvířat a na pravé straně vidíte sazby pro ty jednotlivé tituly. Zmíním i nejčastější chyby v rámci dobrých životních podmínek zvířat. Co se týká dojnic a telat, je to včasnost hlášení. Pokud není včasně nahlášena dojnice, není způsobilá pro dotaci. Zároveň je to deklarování všech těch trvalých objektů, v kterých se chovají dojnice v rámci jednotné žádosti, tak aby skutečně mohla proběhnout kontrola státní veterinární správy a ohlídání toho, že ta kapacita skutečně odpovídá tomu osvědčení, které provádí právě státní veterinární správa. Dále je potřeba zajistit, že pokud máte na hospodářství dojnice i telata, že jsou ty podmínky dezinsekce právě prováděny u obou těch kategorií, jak už u dojnic, tak i u telat do 2 měsíců. V rámci sektoru prasat je potřeba pohlídat to, že v rámci jednotné žádosti, když byly deklarovány ty jednotlivé kusy zvířat, to potom na konci odpovídá tomu konečnému hlášení, nebo je potřeba podat skutečně tu změnovou žádost na konci retenčního období. A samozřejmě je potřeba pohlídat, že odešly všechny měsíční hlášení do integrovaného zemědělského registru. Zmíním podmínky pro opatření nové od roku 2023. Je to zvýšení obrany schopnosti v chovu prasat vakcinací. Obecně musí být chovatel, musí chovat minimálně 3 velké dobytčí jednotky prasat. Toto opatření je také způsobilé pro ekologické zemědělce. S tím, že na začátku při podání jednotné žádosti musí být představen imunizační program, který je navržen veterinárním pracovníkem, veterinárním lékařem,
a v tom jsou uvedeny jednotlivé patogeny, proti kterým bude v rámci chovu očkováno. S tím, že očkování se provádí v rámci retenčního období, to znamená od 1.6. do konce února toho následujícího kalendářního roku. Následně je podáváno takzvané konečné hlášení s tím, že se tam uvádí jednotlivé kategorie, jednotlivé ty patogeny podle imunizačního programu a podle toho, jak byly očkovány, s tím, že u podporovaných prasnic může být tato prasnice definována pouze jednou v tom konečném hlášení, tak jak se v podstatě tak jak byla očkována před porodem. Zmíním ještě jednotlivé definice, ty nejsou úplně shodné s dobrými životními podmínkami zvířat, to znamená, je zde definované sele, je to v podstatě od narození do konce předvýkrmu do 14. týdne věku, pak následně prase ve výkrmu, to znamená od začátku 15. týdne věku do dne porážky a jsou zde definované zvlášť prasničky, prasnice, s tím, že prasnička je definovaná jako samice od 5. měsíce do ukončení první březosti, prasnice potom, u které proběhl jeden porod. Nyní ukážu některé vzory, jak vypadají tedy imunizační programy nebo jak vypadá imunizační program právě na stránkách Zemědělského fondu a zároveň ukážu i podobu toho konečného hlášení, to znamená i na stránkách Státního zemědělského intervenčního fondu je možnost se podívat na ten vzor toho konečného hlášení, tak jak má být vyplněn v podstatě do konce února. Uvádím zde i jednotlivé kategorie prasat a u nich ty jednotlivé patogeny a vidíte zde i sazbu pro ty jednotlivé patogeny. To znamená, to je to, co bude vypláceno na základě toho konečného hlášení. S tím, že za způsobilé zvíře je považováno to, u kterého byla skutečně ukončena ta kompletní vakcinace podle těch podmínek, které jsou registrovány v rámci vakcíny nebo které jsou podány v rámci výrobcem u autogenních vakcín. Nyní bych přešel k dvou typům opatření, u kterých nedošlo k žádné změně nebo úpravě, proběhnu je rychle. Jsou to oblasti s přírodním omezením ANC, jsou zde vymezeny oblasti horské, ostatní a specifické, s tím, že je podávána žádost minimálně na 1 hektar zemědělské půdy a od roku 2023 je podmínka omezena na aktivního zemědělce podle prvního pilíře. Samozřejmě, že je podmínka dodržovat podmíněnost podle nařízení vlády 73 a minimální údržbu při trvalých travních porostech do 31.8. Jsou zde rozděleny dva farební systémy. Tyto jsou rozděleny potom následně sazbou, ukážu to na dalším slajdu, a to farební systém živočišná výroba převažující více než 0,3 velké dobytčí jednotky na hektar zemědělské půdy a farební systém převažující rostlinná výroba. Posuzuje se vždy předcházející kalendářní rok a zároveň i to období od 1.6. do 30. září jako aktuální intenzita v rámci daného roku. Vidíte zde sazby právě pro převažující systém rostlinná výroba a převažující systém živočišná výroba a zároveň je uvedena takzvaná degresivita sazeb, to znamená snižování dotace procentní podle výměry zemědělského podniku, to znamená do 300 hektarů není snižována dotace, je poskytovaná plná výše a od 300 hektarů dále podle jednotlivých procent až do toho maxima 2,5 tisíce hektarů, kdy je to maximální kráceno o 30%. Zmíním ještě dotaci na oblasti v rámci Natury 2000 na zemědělské půdě. Opět tedy žádost o dotaci na minimálně 1 hektar trvalého travního porostu. Dotace je rozdělena do dvou částí, buď je to území první zóny HKO, vyšší dotace, nebo území Národního parku, je to podle omezení hnojení.
s tím, že na trvalých travních porostech je potřeba provedení pastvy nebo seče nejpozději do 31.8. Nicméně pokud máte zařazen některý management AECO v těch nadstavbových titulech, tak je potřeba dodržovat ty termíny údržby podle agroenvironmentálně klimatických opatření. Tak přejdu dále k novému typu opatření od roku 2023 a jsou to, nebo je to zakládání agrolesnických systémů. Zde je potřeba provést takzvané ohlášení, kdy se ohlašuje pouze výměra, kterou hodláte v daném kalendářním roce založit. To ohlášení se provádí na formuláři na Státní zemědělský intervenční fond od 15. února do 15. května a uvádí se skutečně ta nejvyšší předpokládaná výměra v daném kalendářním roce. Neuvádíte konkrétní díly půdních bloků ani konkrétní kultury. Na pravé straně vidíte sazby na založení 4353 euro na hektar a následně pětiletou péči 754 euro na hektar. Podává se tedy ohlášení a následně po založení v tom daném roce se podává žádost o založení do 30. listopadu s tím, že v této žádosti o založení už se deklarují díly půdních bloků, včetně uvedení, jestli se jedná o kulturu R, G nebo T. Deklarují se i části v rámci projektu a doklady o původu dřevin. Zároveň je potřeba i mít souhlasná stanoviska a některá povolení orgánů ochrany přírody. Ukážu to ještě dále. V rámci jednotné žádosti od roku 2024 už se nedeklarují tedy počty vysazovaných keřů. Zároveň součástí té žádosti k 30. listopadu je i žádost o zařazení na dobu té péče po dobu 5 let, to znamená od toho následujícího roku. A ta začíná od 1.1. následujícího roku založení po dobu 5 let do 31.12.5. roku. S tím, že následně od toho dalšího roku se podává společně s jednotnou žádostí žádost o dotaci na péči, a ta je pro ty založené systémy v roce 2023 se podává do 15. května letošního roku. Upozorním, že v tom roce, kdy se podává ohlášení a zakládá se ten agrolesnický systém, tak tato plocha nevstupuje do jednotné žádosti. To tam vstupuje až následující rok v rámci té péče. Minimální výměra je 0,5 hektaru zemědělské půdy, kterou musí mít žadatel evidován v LPISu. Zmíním ještě některé ty oblasti pro souhlasná stanoviska a povolení orgánu ochrany přírody. Jsou zde v podstatě 3 základní stanoviska. To první se týká oblastí Natury 2000, kdy orgán ochrany přírody posuzuje významnost toho vlivu založení na právě EVL oblasti nebo ptačí oblasti. Druhým typem povolení, to se týká rozšíření nepůvodních dřevin, s tím, že jsou to jak jírovec, tak kaštan jedlý, tak líska turecká, jasan nebo ořešák. U těchto druhů je právě vyžadován souhlas orgánu ochrany přírody a zároveň i pro možnost rozšíření tzv. Kříženců a tyto se týkají ořešáku, nebo geograficky nepůvodních topolů. Agrolesnické systémy mají 2 části, buď jsou zakládány na orné půdě nebo na kultuře G. To jsou takzvané silvo-orebné systémy. Zde je zakládána linie nebo liniová výsadba. Šířka pásů dřevin je 1 až 6 metrů. S tím, že ten ochranný pás nesmí svou délkou přiléhat k hranice dílu půdního bloku. Rozestupy mezi těmi liniemi musí být 10 až 100 metrů, kde se standardně provádí obhospodařování a od druhého roku se tyto plochy těch ochranných pásů mohou započítat jako neprodukční plochy. Druhou možností je založení silvo-pastevního systému na kultuře T,
Zde může být roztroušená výsadba nebo liniová. Může být i zde určitá skupina dřevin, ale ta skupina je omezena maximálně na jednu skupinu na díle půdního bloku. V rámci silvopastevních systémů je možnost započítat i některé dřeviny, které jsou už na tom daném díle půdního bloku, ale maximálně do výše 15 kusů. Výsadba je omezená založením 100 kusů na hektar, kdy existuje seznam dřevin s tím, že 50% musí být tvořeno lesními dřevinami a maximálně 40% jednou dřevinou. S tím, že do seznamu těch dřevin se umožnily některé dřeviny deklarovat jako lesní i jako ovocné kultivary, s tím, že v rámci jednoho dílu půdního bloku může být tato dřevina definována buď jako lesní nebo jako ovocný kultivar. Následná je péče po dobu 5 let, kdy už požadujeme minimálně 75 kusů na hektar, to znamená, mohlo tam dojít k určitému odumření jedinců. Zmíním ještě kombinovatelnost. Standardně ten silvo-orebný systém na orné půdě je kombinovatelný s integrovanou produkcí zeleniny, s meziplodinami a s ekologickým zemědělstvím. Ty silvo-pastevní systémy jsou kombinovatelné s agroenvironmentálně klimatickým opatřením, s ošetřováním extenzivních travních porostů, ale pouze se základním managementem a s ekologickým zemědělstvím s trvalými travními porosty. Nejčastější chyby nebo problémy v rámci agrolesnických systémů je vyjasnění toho dílu půdního bloku před tím podáním té žádosti o dotaci, to znamená, aby skutečně byl nějaký souhlas vlastníka se založením, aby byly vyjasněny hranice, aby byly vyjasněny i nebo vyjasněno to vymezení v rámci LPISu. Je potřeba, aby některé krajinné prvky buď byly vykresleny, nebo bylo vidět, že skutečně budou započítány do agrolesnických systémů. V rámci souhlasných stanovisek je skutečně potřeba, aby existovaly pro ty dané konkrétní díly půdních bloků, byly nahrány v rámci LPISu a nebyl tam skutečně problém s orgánem ochrany přírody. V rámci té výsadby je potřeba zajistit doklady sadebního materiálu s tím, že u některých druhů právě nejsou dostatečné sadební materiály, ani nejsou ty doklady a je u nich dostačující pouze ten původ u uznání rostlinolékařským pasem. A zmíním poslední typ dotace, to je založení nebo zalesnění zemědělské půdy. Opět to má 3 části dotace. Je to založení toho porostu, je zde ohlášení do 15. května a následně žádost o dotaci na založený porost do 30. listopadu. S tím, že v rámci zalesnění zemědělské půdy dochází k změně kultury na pozemek určený k plnění funkcí lesa a zároveň v LPISu se to převádí na kulturu L. Po zalesnění založení toho porostu je následná péče o založený porost po dobu 5 let a náhrada za ukončení zemědělské výroby po dobu 10 let. S tím, že v rámci státní půdy je poskytnuta dotace pouze soukromému subjektu nebo obci, a je potřeba už v podstatě deklarovat pouze díly půdních bloků, na kterých se bude jednat o založení, už není potřeba deklarovat pozemky v rámci katastru nemovitostí do jednotné žádosti. Zalesnění vidíte na pravé straně jednotlivé sazby pro založení. Jsou to vyjmenované dřeviny, u kterých je vyšší dotace a ostatní dřeviny, u kterých je nižší dotace. Následně je péče o založení porost po dobu 5 let a náhrada po dobu 10 let. Zde opět tedy rozlišeno kulturou, pro některé kultury vyšší dotace pro travní porost úhor G nebo jiná trvalá kultura je nižší dotace. Jak už jsem zmínil, musí se tedy jednat o pozemek, který je následně převeden do PUPFLu.
Minimální vstupní výměra je půl hektaru zemědělské půdy a tato půda musí být vymezena v LPISu jako vhodná pro zalesnění. Je potřeba, aby k zalesnění existoval projekt, který je schválen odborným lesním hospodářem a má všechny náležitosti, tedy v rámci typologie zalesňovaných půd. V prvním roce toho zalesnění je potřeba, aby bylo zalesněno minimálně 90% toho minimálního počtu a od následujícího roku, od 14. května, minimálně 80% v rámci té následné péče. Tak, tím jsem vyčerpal prezentaci. Děkuji za pozornost.